Dobrý den, dneska to bude historie obce Čejč. První písemná zmínka obce pochází z roku 1222, kdy patřila klášterů Cisterce, Porta, Kola, Utišnova. Během husitských válek ve Spustné a roku 1459 se uvádí vložené jako pusta. V roce 1771 byla ves osídlena jednak moravskými Slováky, jinak francouzskými kolonisty. Jejich 30 chalup roku 1782 vyhořelo. Hned však byly obnoveny. Během prusko-rakouské války obsadila 15. července 1866 opět pruská armáda, která se zvelekla epidemii cholery. Zemřelo 40 obyvatel a 3 pruští vojáci, mezi nimi i generál poruštík Frederick von Glausen, který zde byl pohřben. Armáda pak odešla 1. října. V roce 1857 byla dána do provozu železniční trať Hodonín a Zaječní. Nachází se zde kostel svatého Vendelína z let 1729 až 1731 se stavil. V roce 1937 prošel kostel k přestavbou. Ve věži kostela jsou na dva zvony. Nejstarší zvon z roku 1747 zasvěcený svatému Donatovi. A potom ještě zvon svatý Cyril a Metoděj z roku 1923. Pravděpodobně byl odlit u Manouška v Brně. Takže ještě osobnosti. Tomáš Garrigue Masaryk se zde učil kovářem. Také se zde narodil i lidový zpěvák Joška Černý. Zpěvák ze Staré Břeclavy. Tak to by bylo pro toto všecko. Já se s vámi loučím. A zatím ahoj, pěkný den přeji.